Dámy a pánové, naším dalším hostem je Adam Pavlovčin alias Adonis. Já jsem čet, že si zakádáte na takovým pestrým oblečení, tak to jste nesklamal. Tak jsem si dal černou dneska. No nejen černou, než to vypadalo, že jde nějaký divadlo nebo něco takového. Taky Batman. Taková malý. Opona trošku nebo tak. Ale, a to si vymýšlíte sám? Nie, toto jsou dokonce lokální designer. Toto je vlastně český designer Honza Černý. Honza Černý dělá tyhle černé věci, jo? Dělá tyhle černé věci. A dá se opona dokonce i takto zavřít, takže vě to. Jo, to je prakticky, že jako když člověk nechce, tak si to zavře. Hej. No a tak vy si na tom dáváte celkově záležitosti, ty prsteny, že jo, nechty. Je to tak. No tak vy jste úplně tak jako vystylované. Jak se říká, máte dobrý look český. Já si držím tu. Říkají všichni look teďko. Má dobrý look a tenhle má jaký dobrý look, jako. Místo, aby řekli, vypadá dobře, tak říká, má dobrý look. Já to čeknul a má dobrý look. No. Snažím se asi držet si toho Adonisa, tu personu na tom stage. Tak to, počkejte, Adonis, jako, to byste si dal jako takový umělecký jméno. A máte to tam zvládat? Alias Adonis, no. No to já umím přečít, já jsem to přečet už jedno. To má být s X-kom. No to, že vy to máte s X-kou, ale to je taková fintička. Devo Adonise. No, ano, aj nie. Ta fintička je tam, aby keď to ľudia naťukali do Google, tak som vyskočil ja a nevyskočil vlastne. Tenhle, jo. Grecký. Čo mi stalo s Vodvárkou, no. Že vyskočil. Ja, pane Vodvárko, vám dám dvojitý V, aby sme vás líp hledali, no. No ne, tak jako líbíte sa sobě? Snažím sa. Jo, snažím, tak se podíváte a dobrý. Ono nebo to právě vzniklo v tom, že já jsem mal, jako keby predtým, keď jsem začínal zpěvat, nebo jsem tak úplně stotožněný přesně s tím možno, ako působím na tom pódiu, ako ne působím na pódiu, na ale se sebou, když se podíváte. A se sebou, ako působím, že jsem byl stále taky chudý, mal jsem pocit, že nejsem úplně atraktivní. Nebyl a nebyl jsem ten Adonis právě, ku kterému jsem možno vzhliadal. A nebyl jste teda se sebou tak spokojený? Nebyl. A potom jsem si povedal, že prečo si ho teda nedám, nevytvorím ako tú personu a to alter ego na tom pódiu, na tom stage. A tam to vzniklo. Takže stage je jevište česky a slovenský javisko. Toho som sa bál. Ja som totiž bilingválny. No ale, tak ja ako malej som vždycky jedna z vecí, ktorá mňa uklidňovala, když som sa na sebe podíval, že som hezky. Tak čemu sa smiejú, neviem, ale nemáme to tak všetci asi hneď. Asi ne, a to byla věc, která mě uklidňovala. Naštěstí jsem hezký. To závidím. No, ale a pak jsem začal mít určitý pochybnosti, ale nebylo to tak hrozný. No ne, druhá věc je na jevišti, to samozřejmě je všechno jinak, tak tam v rámci muziky, kterou děláte a tak dále, se musíte nějak stylizovat už dneska, že jo? A ono to pomáhá. Ono no. Pomáhá naozaj voice do té místnosti, alebo na to javisko a pódium. Presne s tým nastavením, že dobre, teraz to preberá vlastne ten Adonis a môže si tam robiť, čo chce. Áno, to máte pravdu, to dokonce i herci tak majú, že když si vezmou kostým, mm-hmm, tak sú schovaní. Presne. Čili vy sa schováte v tom Adonisovi. Je to ten koncept. Ja som Adonis pořád. To by som sa chcel naučiť asi. Proste pořád pekný, ako nedá nic dělat. No. Je to namáhavé? No, ani když ste pekný, tak no. No a ešte mi řekněte, vy ste studoval v Londýně, jsem koukal, že jo? Je to tak, já jsem tam presťahoval vlastně, keď jsem mal 18 rokov a tam jsem začal študovat hudobnou kompozici a zpěv. Tak tam jste byl do loňska nebo do kdy? Do 2020 v podstatě. To bylo už to bude tretí rok, tretí rok. Vyhrál Superstar, že jo? Je to tak. A vlastně, keby som sa nevrátil, tak asi ani nejdem do tejto súťaže. Takže to bola taká zhoda okolností, že umenie bolo zatvorené, divadla boli zatvorené, všetko, neboli žiadne koncerty, ale televízia fungovala, takže to bol taký ten najväčší. No ale tak motivátor. To dopadlo výborne pro vás, že? Výborne. Ja som teraz, cítim sa hrozne privilegovane v tom, že môžem naozaj na plný úväzok robiť to, čo som vždy chcel a že má človek takú istotu, že to naozaj bude už robiť len to a nebude strážiť možno deti, ak som strážil predtým, alebo robiť veci, ktoré sú skvelé, ktoré určite ma vyškolili v niečom, ale nebolo to to, čo som chcel. No a tak teďko
jste se pustil do zpěvu, že jo? Taky ano. Nám tady pak dneska na závěr zaspíváte, ano, já vám zaspívám. Ale to jste se vrátil z těch studií, vyhrál jste Superstar. A jsem si povedal, že keď to takto všetko dopadlo, tak mám... Je třeba začít. Ano, no, že jsem naskočil na ten vlak a chcel jsem ho nějakou udržat, tak zubami nechtami jsem si povedal, že vyjde ještě aj debutový album minulý rok, bude ještě aj nějaká minitur. A keď se rozpráváme o tých baggy... Co je, máme blbě? Baggy nohavice. No já po těch jeho historkách jsem takový vidět. Tak pozrite, že se tam zmestí aj speváková vizitka. Takže nech se páči. Toto je vlastně album, o kterém rozprávám. Aha, díky těm kalhotám to můžete mít v kapse. Přesně. Protože presne. To má kapse až ke kolenům, no, ne? Veľa, veľa materiálu, ale také to výhody. No, tak to děkuju. Tak to je teďko nový, jo? To je teďko nový, vyšlo to vlastně minulý rok na podzim. Aha. A teraz se všetko, celý můj život točí okolo toho. No prosím vás, stavíte se někdy doma? Na Slovensku? Ano, no, často, často. Jo. Já teraz žijem v Prahe, ale pendlujem mezi Bratislavou a Prahou často, takže medzizastávka je A co tomu doma. Říkají doma, že takhle jste se pustil do světa, tak mají z vás radost, ne? No, mamina se těší, mamina je velmi rada, to je taká ta pyšná mamina, no. aj otcino samozřejmě. No a já si myslím, že keby zase se budem opakovat, že jsem hrozně privilegovaný v tomto, že mám skvělých rodičov a asi keby nemám tak skvělých a láskyplných a empatických rodičov, tak se asi do toho světa možná ani nepustím, možná jsem se bál. To je možný, to máte pravdu. Takže děkujem, mami, děkujem, otcino. Ne, tak to máte pravdu. No a když budete tady vydávat desku a tak dále, tak ono dneska, že jo, tohle to je vlastně taková formalita, protože důležitý pak jsou ty všechny. Všetky ty online platformy. Spotify a tak dále. To je už vizitka, já to volám, že nenosím tuto papírovou vizitku, ale člověk donese CDčko. Ono to taky na někde přehrá, to víte, jo. Ještě nějaké auta stále mají predávače. Já vím, to mají starý lidi, starý auta, jako... Protože jinak to není kde přehrát, no. To, jako máte CDčko a co s ním teďko, že? No a to ještě kdyby platně donesem, to by bylo ještě. Tak ta deska to mají jako sběratele, maniaci, mají gramofony a... No, jako... Za pár roků i toto může být sběratelské. Za pár roků, jo. No, ale tak člověk, kdyby si to chtěl poslechnout, tak to nejde jako. Tak ale... to najde na těch digitálech. Já tak... si vás najdu již tak na těch digitálech, no. No já jsem se tam naschal vyzlěkal vlastně, aby... Já to vidím, no, to... že děláte, že jste hezký, no. A tak tady vypadáte, a on to může být double, taky to člověk nepozná. Ono vám tam není vidět do obliče, jo. To jsme prekryli tím písmem, no. No, takže já bych to mohl dávat jako svoje taky. No, no kebyste si dali to jméno Adonis, tak hněď v podstatě. Já bych teda říkal, že jsem dělal loni, od té doby jsem sešel trošku, ale loni jsem dělal Adonise. Se okolo toho všechno točí. No, no protože když vám není vidět do obličeje, tak je škoda tam tu figuru takhle prodávat, jo? To je zase na té zadné straně vlastně. No tady má ten obličej. No tak polku, no. No já vím, ale tak když mám takovouhle figuru, tak bych chtěl, aby viděli, že je moje, ne? I když jste to třeba dělal ve Photoshopu, že jo? Tomu, takže, čo sa už dneska nerobí vo Photoshope zase, takže... Ja si nedelám nic ve Photoshope. Ja ho ani nemám už. A funguje to? Funguje, výborně. No tak, když ste hezké, jak to nevadí. Se vyblejsknu a dám to tam. Závidím, opäť raz. Ani se... Líčíte se? Troška, občas. Trošku, no. No. Ja vôbec. Ja som handmade. Prirodzene. Originál prostě, původní. Ráno zobudí a vyzerá. Pěknej, no. Chvilku tady se dělá jako šlice a to je blbým ložním prádlem. To, no, že to my trošku... obyčejní ľudia strávíme aspoň 10 minut v té koupelně. Albo já to tak mám. No v koupelně jo, ale nebudu se tam líčit, že jo. No. Stanu pěkné a pak si ty svaly namasíruju a různě se nakrémuju a tak. Co používáte? Za krém? No, co tam albo je? Ona tam má Ivuše něco, tak já se tak vyberu. To je všechno kvalitní, když to má ona, tak ona by si nějakou hajzlovinu nekoupila. Z toho se nevyháče člověk. A voní to jak ona, tak já si to dám. A ona má a člověk se hned cítí. Hned je Adonis, kam vodí. Já se cítím ještě předtím. No, já se nekrémuji, abych byl Adonis. Já přijdu jako Adonis do koupelny. Se trošku promáznu, tak se vyčistím, pak se podívám, zase pecka a jdu.
Vy jste dřív dělal modela, jsem teď si vzpomněl, že jo? Troška, tak chvilku, ale no ne, potom jsem zjistil, že mám velké kuty a odtedy to zakrývám ofinou. A... Cože? Že potom jsem zjistil, že mám už velké kuty od mladého věku a odtedy jsem skončil s modelingovou kariérou no, a zakrývám to ofinou. Vy jste se takhle vysypal psychicky jako... Trošku, no. Z koutu, jo. Není nic hezčího než kouty na chlapa. On mi dědo vždycky hovoril. Že kuty jsou jako keby znamení, že v minulom životě vás někdo od sebe otlačal, protože jste byli až příliš jako keby... Kouty, hele, na ženský to působí jako afrodiziakum. No, a to mi dědo hovoril, no. To vám taky dědo hovoril. No, lebo tak ten už od dvaciny podle mě těž nemá vlasy, takže... Na kouty musíte mít, jako chlap má kouty, no. No, mám, no. Dva. Byste chtěl tři, tak je to trošku problém. Takže kde byste chtěl ten třetí kout zvolení? Radši nikde. Dva už jsou dost. A vlasy taky, no tak to je na chvíli, na to mládí a pak to půjde. No. A to si člověk potom zajde do Turecka a na měsíčnou dovolenku. To teď a... je takovej hit, no. No to a uvidíme, jak to bude vypadat s těma tureckýma hlavičkama za 2-3 roky, no. To je pravda. A všichni teď jezdějí a platějí nadšený, vracejí se černovlasí nádherný. A počkejte, za 3 roky plešouni budou hledat, kde mají ty peníze, no. Já to teraz tak testuju, lebo kamarád si presne dal spravit takto a vlasy, tak jsem si povedal, že počkám 3-4 roky presne. Ale Turecko presne, je tak hit, no. Že čo sa udeje. A to se udělejte a komplet, toho... to nedělejte jenom vlasy, všechno. Že už nebudem potřebovat ten Photoshop. Ne, tohle ne, ale celý, musím to udělat kompletní prostě předělávku všeho. A to už je taká poloročná dovolenka, to už... Já vím, ale zase to máte z jedné vody na čisto. Nechte si vlasy, oči, nos, pusu, všechno. A teď můžete i nohy, zadek, všechno, když už tam budete. Dneska to tak je. A toho by som sa bál celé tělo. Proč? No však presne, že čo z toho vznikne za 2-3 roky. Ale ono, podívejte, za 20-30 budete schánět klouby a zase jiný součástky. Takže uděláte, teďko udělejte servis venčí, pak budete dělat servis zevnitř. Dobre. Adam Pavlovčin, alias Adamek.